lidi, takže tohle je takový menší speciálek, který nebudu zařazovat do běžného let's play, ale prostě hraju Super Meat Boy a snažím se odemknout tady tohohle blbečka. A vůbec nevím proč, ale vypnul sami fraps. Vůbec sám, prostě sám najednou to zežloudlo ty čísla. Vždycky je to červený, když nahrávám. Je to nějaký pošahaný. Tak jo, OK, a teď ten nejhorší úsek. OK, by the way, tohle bude zrychlený, už to tady, když se chvíli pokouším tohle level zdolat. A je to zatraceně. Odrvi! Trochu. Jo. Dobře. Ne, ty idiote, proč jsi se odrazil? Proč jsem vypnul Steam? Na to jsem nemyslel, ale je mi to úplně jedno, jestli jsem ten stichnul nebo ne. Zrovna u tohle videa je mi to úplně fuk. Není to let's play, je to spíš takový speciální video, který bude ještě ke všemu zrychlený. Tak jo, teď prosím. Co děláš? Ty neumíš padat rovně, ty jsi takový idiot. Jsi takový kus červeného idiota. Ani v oči nemáš normální, jsi úplně... žiju. Yes! Teda jak dostanu achievement? Jump Man! Yes, mám achievement! Super! Haha. OK, máme tady další super úžasný level. Jsem si myslel, jak je to jednoduchý, a ne, ono to není jednoduchý. Ha! Takhle daleko jsem ještě debil! A to už to hraju dlouho jak debil. Hele, ono se tady moje hustý. Prosím, ne do té soli, ne do té pily. No, a teď rychle nahoru. Je tady nějaká bandáž? Ježiš, co děláš? To se děláte prdelí, co to? Jak jsem měl vědět, že se to nedá přeskočit? To je tak idiotský, jaký kreten tohle vymýšlel. To není možný. To prostě není možný. A zaskočili ty se! To ne! To musím obejít celý spodem, ale proč? Asi protože vrchem to prostě nejde. Skoč, přichyť se. Tak, zůstaň a teď opatrně, úplně v klidu. Hele, ona nějaká pošahaná. Jo, to mě odemkne nějakou ten bonusový úplně super hardcore level. Který ten první jsem se snažil dohrát hodinu a pak se to podařilo. Samozřejmě ne v kuse, to bych se z toho zcvaknul. OK, takže teď už vím, že znova chcípnu! Vždyť na tom nedějí těžký, jo? No, očividně asi jo. Facepalm, bitches. To není možný tohle, to není prostě možný. Okej, plně v klidu. Tady to barvím, hopla, a pryč odtud. Tak jo. Hlavně opatrně, teď udělám tohle a žiju. Dobrý, a teď? Čekaj, to na mě to rozseká určitě. Jak to tady mám sakra projít? Teď mě to rozseká, to se nedá projít. Kurva! A já jsem si myslel, jak ten level je jednoduchý. To není možný. Není možný, zasraný dark levely. O co jsem se tam kurva zabil? O co? Tam nebylo o co se zabít, nebylo. A já jsem do ní nespadl, já to viděl, kdybych do ní spadl. Co děláš, proč se to laguje? Teď jsem chcíp kvůli tomu. No a ona je zase nějaká pošahaná. Ne! To není možný, prostě. No. Ano, je to zrychlený v mově makeru. Teda bude, doufám. Do té soli jsem skočil minimálně už po čtvrtý. Takovýmhle idiotským způsobem. Ještě skoč, ještě, a hlavně přežij. Snaž se přežít. Tak, výtečně, jde ti to skvěle. Hop. Tak jo, teď to přeskočím. Aha. Jo, přeskočím a nic, o co jsem se tam kurva do píče zabili, tam nic není prostě, nebylo tam vůbec nic. Nic. To je taková píčovina. Okej, klid. Když se budu stekat, tak to vůbec nepůjde. Takže budu klidný. Tadá, jsem v klidu. Opatrně přeskočíš. To nebylo opatrně, je ti to, já doufám, jasný. Tohle taky nebylo vůbec opatrný. Jsi takový neposlušný maso. Co běhá, barví zeď, zabíjí se, pořád se respawnuje a ničí mi nervy. A to všechno úplně... Počkat, přežiju tady nebo? Aha, takže tady se dá přežít, takže jsem nemusel tak panikařit, okay, takže teď to stačí jenom rychle proběhnout. A teď už to stačí jenom vyskákat. Jenom! Ještě já to určitě nějak poseru. Prosím, yes! Počkat, pozor! Aha! A+, jak to, že jsem za to dostal A+, to je na 40 vteřin, haha, jsem to stihl po 40 vteřin. To určitě nikdo nečekal. Co dělá? Skákej! Tady ještě, dobrý. Ale potřebuji klíč. Tam
že... Ne, tam nebude. Bude někde tady dole určitě, ale jak mám asi... Hele, tady jezdí. Cože? Ne, pila. Au. Jú, a už je červená. Super. Hele, hele, hele. A nic, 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 dobrý. Okej. Jak tam ten... Teď tam ten klíč chytím. A jak jsem dostat pryč? Ha, tady. Tak to byl... Ty vole, mám lak. Úplný takový klikař, takový lakr. A, ne! Už jsem se mohl zabít na tu pilu. To bych nepřežil. Ježiš, tam je ban... Jak jen sebrat? Teď jen... No, nějakou jinou postavou to určitě půjde, ale to teď fakt řešit nehodlám. Ani nechci, ani nic. No, co se žádný to střílí pily? To nepřeskočím asi, co? Ne! Já to tady nějak určitě obejdu, určitě najdu nějaký lepší způsob, než využívat tady hec tyhle... On tam nevyskočí. Pozor na tu pilu. On tam nevyskočí. Do prčic. Ne, ono mi to ujelo. Ej, ujel mi vlak! Ne! Aaaa!